Whoops, I had some food. Ahoj, zdraví vás na YouTube kanále Pokyho všeho chuť. Dneska tady máme další vlog. Ano, jak vidíte, po druhý je tento vlog točený v lese. Kurla, tady už jsem dlouho nešel. To bude pěkných pár let. Tady na tom rybníku, jestli ho tam vidíte tamhle vzadu. Já jsem býval malinký, jak trpají, jak jsem vždycky bruslil. Právě tehdy ten rybník byl mnohonásobně špinavější než je teď. Teďka vypadá špinavý, ale je relativně čistý. Jdu tady po cestě, po kterým jsem dlouho nešel. A ani nevím, jestli vůbec tady projdu. Snad jo. Sekerku jsem zapomněl doma, bohužel. Nějakýho fiskár se prdel. Přípok. A co jsem vám dneska chtěl říct? Mám toho pro vás mnoho. Mnoho a přesto nic. Takže, minulý video bylo vlastně plány videí na další dny. Toto video de facto bude o tom samým, ale úplně o něčem jiným. Takže jdeme na to. Za pár dní nebo týdnů se chystám podívat se do Polska, do Osvětimi. Ano, do koncentráku, já vím. Do koncentračního tábora v Osvětimi, kde už jsem před nějakýma 4 rokama byl, akorát tehdy byla příšerná zima. Tehdy tam přes den bylo minus 15 stupňů. A tak jsem se rozhodl, že se tam podívám znova. Takže je dost možný, že vlastně z té cesty udělám nějaký videjko. Ještě nevím, jako netuším, jak bych to měl pojmout, jakým stylem prostě udělat video, záběry z koncentračního tábora. Jako to zatím vám nepovím, ale v plánu to je něco udělat, takže něco možná bude. Ale vidíte to taky. Jsem mě hra v lese. Ty vole, se projdu asi, to je jedno. Pat mi neřízne nějaká větev do křídla. Takže to by bylo, že do konce července bude teda video nejspíš o Osvětimi nějaký. Nějakým formátu. Dále pak se chystám vyrazit na kole. Takže bude video takový sportuj s Pokym. Ano, na kole nejpíš na Vranov. Z čehož chystám taky nějaký videjko udělat. Taky nevím, co natočím, co vymyslím, nevymyslím, takže nevím zatím. A něco určitě bude. A tomu, aby mi to šlo líp, tak jsem si na internetu, na AliExpressu a na Gearbestu objednal takový pomocníky za pár korun. Tady vám to někde hodím. Takže jedná se o selfie klacek. Ten se hodí. Přece jen, abych to mohl nějaký lepší záběry mít sebe. Je tady, ho vidíte. Selfie klacka. Ten stál, já nevím, do stovky stál. Nevím, kvalitu nevím, snad to stihne přijít do 30. července, abych ho mohl vyzkoušet. Takže byste viděli video točený selfie klackem. Dobře, selfie tyč, no. To je posedu, ne? Takže to mu říká jinak. Já mu říkám selfie klacek. Dále jsem si objednal na AliExpressu tripoda nebo chobotnici, chcete-li. Tady vám ji ukážu. Je to taky stále, já nevím, necelou stovku. Kvalita, těžko říct jaká, vidíme. Ale mohla by se hodit při točení záběru. Proč ne, přece jen. Nikdy nevíte. Ty vůbec ne, jak nějaký poklad v lese. Puky najde poklad. Hele, koukejte. Ty vole, to je kláda. Kláda. No, pořádná. Ne, jak to moje. A ještě na to kolo, až vyrazím, tak ještě jsem si, aby mi nedošla baterka přece jen, nebudu mít žádný zdroj, i když telefon má pořádnou baterku, ale přece jen to bude dlouhá cesta celý den, tak aby mi nedošla šťáva, tak jsem si ještě objednal dneska powerbanku,
Xiaomi 10 mAh, tak vždycky odmítal powerbanky, že jsou k hovnu, ale přišel jsem na to, dneska jsem přemýšlel, přišel jsem na to, že vlastně a powerbanka se bude hodit. Při takovýhle příležitosti, když nemáte šťávu, telefon něco vydrží, ale přece jen, když se budu používat víc než dost, tak jako bych nerád, abych v půli cesty mi došla šťáva, abych nemohl točit dál nějaký videa nebo udělat nějaký fotky zajímavý. Takže asi tak a tady vám zase ukážu tu powerbanku, jak vypadá, když na to moc vidět není. Objednal jsem teda zlatou barvu, protože ta byla nejlevnější, červená byla nejdražší a stříbrná klasická byla taková střední. Jelikož na Gearbestu jsem objednával hodinky, o kterých jsem natáčel i jakou krátkou mini recenzu moju, tak jsem získal pár nějakých bodů, který vlastně za ty body jsem vyměnil za slevu a na té powerbance ta sleva dělala tuším nějakých 120 korun, takže mě celkově vyšla na asi 290, tuším vypsal PayPal. Doufám, že to teda mi všechno stihne dojít včas, abych to mohl vyzkoušet, případně zkritizovat. Možná bych mohl udělat i nějaký unboxing toho, ale to nevím, to vám asi neslíbím. Ale mohl by možná nějaký unboxing být. A samozřejmě další plány, to by bylo video teda s osvětimi, který bude do konce července. Pak na konci července, nebo ne, jak to stihnu, možná už to bude v srpnu, bych udělal to video z cyklotůry na Vranov. Samozřejmě záleží, jestli bude počasí dobrý, abych vlastně vůbec tam mohl vyrazit. Sakra, hmyz nějakej odpornej. No, sám vypadám jak hmyz, no. Už mě otravuje nějakej malý ocas. A pokud bude nějaký časík, nějaký čas, tak bude aj nějaký video ze slajtra, který natočím možná. To záleží, jak bude čas, mám toho času teď mít. Do konce toho července nebudu. Prdele, sluníčko. A toho času moc nebude, takže nějaký možná slajtr. Možná natočím aj nějaký díl. Dobyvatele. Ha. To by bylo asi tak všechno, co vám chtěl říct. Určitě. Když se nepletu, tak vlastně i na tomto YouTube kanále je nahraný vlog číslo 15. A ten vlog byl vlastně tady taky z lesa. Z toho stejného lesa. Poslal jsem blbý nápad, takže jsem... Poslal jsem to dolů. Rozbijem si hubu. Ty vole, teď mi to uklouzne a já si rozbiju hubu. A vy to všichni uvidíte. Neuklouzl jsem, nerozbil jsem si hubu. Tady vidíte záběry z lesa. Z lesa, jo, z lesa. Na je lepší. Jo. Takže toto by byly všechny moje plány, videí a kam se chystám. A prostě tak, abyste byli informovaní, co můžete ode mě čekat. Co nemůžete, samozřejmě bude buď video a samozřejmě k tomu budou i nějaký fotky nejspíše. Nevidím důvod, proč by nebyly. Jaký zajímavý. A já myslím, že asi pro dnešek by to bylo všechno. Nevím. Ha, a máme tady prolejzačku, jen pro nízký lidi. Ty vole, tady musí být už nějaký pátek, ale tady další. Vidíte to taky? Vidíte to? Schválně budu držet telefon ve svý vejšce a koukejte. Tyš! Sakra, sehni se poky. Sakra, to vypadá hustě. Hustý. Aha, kam jsem se to dostal? Ano, teď právě jsem nedaleko židovského hřbitova. U vlakové zastávky Starý město. Tady můžete vidět cestu,
kterou si pamatuju tehdy, když před pár rokama byla nehorázná bouřka, průtr zmračena všechno a všude byly popadané stromy, tak tady to vypadalo jak apokalyptickým filmu. Tady byly stromy před cestou, rozřezaný, to tady bylo všude možně. A pokud byste chtěli vidět, jak to tady vypadalo, tak vůbec není problém, protože to video mám na mým YouTube kanálu. A jelikož jsem hodnej pokys pokyho všeho chuti, tak vám do komentářů hodím vlastně přímý odkaz na to video, abyste ho nemuseli hledat. Tak vám osemka rovnou prasknu a můžete se podívat vlastně, jak to tady vypadalo. Pokud to někoho zajímá, tady myslím, že byly dva stromy, tady byly taky, jak vidíte, tady pařez a tady to bylo celý, všude polámaný, všechno. Tyjo, kam já jsem se ho dneska nedostal. Z plánovaných videí jsme se zaměřil se video, vlog, tuším, že 19. změnil na toulky krajem. Na vzpomínání na starý časy. No a nyní se nacházím nedaleko staroměstského rybníka, kam za chvíli tady ze skály hodím šipku. Ne, kecám. Jak už jsem párkrát možná říkal ve videích, nevím, jestli to víte, ale já neumím plavat. Bohužel, poky neumí plavat. A bohužel šipku tady do rybníka skákat nebudu, protože bych se asi utopil, což nechcete, protože by nebyly další a další videa. To by bylo škoda. A nyní se dostáváme k vodě. Utopíme telefon, to bude paráda. Utopíme telefon. Ano, právě jsem na nějakým přístavišti, který kotvišti, který měl být původně určený na nějaký lodičky. Ježiš, voda pode mnou, to je divný pocit. Jo, voda. Teď mám padne, ty vodu. Krásný pohled. No, dneska to bylo zajímavý video. Teď jsem právě u té vody, jak jsem vám chvilku ukázal. A tímto se s vámi rozloučím. Doufám, že se vám toto video líbilo. Budu rád za případné asi ryby. Palce nahoru. V případě, když se vám nelíbilo, můžete dát palec dolů, ale radši bych rád za palec nahoru, když se vám video líbilo, budu rád za jakýkoliv případný odběr a zase někdy u dalšího vlogu na YouTube kanále Pokyho všeho chuť. Ahoj! Se šokem, Poky a šok, mějte se krásně, čau!